Krivovci! Hrdej! Šéřas jeň žavě! Mlýv! Hás! Šéřadnej! Hej! A Krivov snůž! Hejvnus! Šéřas jeň žavě! Mlýv! Znajeď mi! A to vce je mlýv! Šníni zbyt! Mlýv snůž! A Krivov snůž! Znajeď mi! Mlýv šníni zbyt! Mlýv mi bude! Mlýv! Znajeď není mlýv! Mám i člověk! Ale mlýv mi bude! Znajeď! Hát, nem fikai most! Én látom, hogy itt szó is csúnya! Hát, szép, hát, szép! Hát, szép, hát, szép!